odkud jsem. Sakra, to je prdele. Díky, že jste mě našli. No tak to neskončuj to. Já fakt chmelu z posledního. Cipnout v takový díře. Padněte mu do zem. Sakra, máme tu fízly! Bože, Tony a Donnie taky? Jo. To je kurva masakr. Co sám? Je na tom furt stejně. Dojdu pro něj. Ty zatím hlídej. Tak pojď, kámo, pojedeme domů. Potřebuju doktora Pauli. Nekrcej, Same, hlavně mi tu nebreč. Drže. Dobrý, dobrý. Však si dáme zase dokupy, bude to dobrý. Jasně. Pauli, máme společnost. Tak jo, naskoč! Jsem s tebou, Samy. Někde tam vzadu bude Thompson a nějaká munice. Až budou za náma, Tome, pošli je do prdele. Hlavně je nenech předjet. Myslím,
Víte, že už jsme v cajku? Ty, jo! Sklo!
osobu! Pauli, musíme je setřást! Jo, zvládli jsme to! Tak jsme tady, Tome. Vytáhni sama ven, já jdu vzbudit doktora. Same. Same. Zvládli jsme to. Už jsme u doktora. Tak to už máš u mě po třetí. Pauli, co tu děláte takhle moc? Jo, dobrý večer, mrzí mě, že vás budím, ale měli jsme malou nehodu. Máme tu zraněnýho. Tak ho vemte dovnitř. Dobře, díky. Tak fajn, já zůstanu se samým. Ty odvez ten nákladňák a pak to zavol. Počkám. Tome, teď už je to na doktorovi. Nemá cenu, aby jsme se do toho srali oba. Jen běž, Tome. Budu v pohodě. Jo. Tak fajn. Tome, dneska jsi byl dobrý.
Jdeš pozdě. Večeře je studená. Práce. Vezmi si mě. Dobře.